Ten den se nám rozdělal velice dobře a teďka začínáme už pomalu pracovat na osnovách našich kurzů, které doufám brzo budou k dispozici na internetu a všichni se potom budou moci z nich něco zajímavého naučit. Teďka máme možnost, kdy se setkávají vlastně autoři, kteří už mají za sebou nějakou praxi při přípravě těch otevřených digitálních zdrojů a teďka mají začít dělat něco úplně nového, to znamená ty kurzy MOOC. To je jedna strana nebo jedna skupina účastníků, která tady je. Na druhé straně jsou tady vlastně ti techničtí tvůrci, kteří budou připravovat ta videa. A na třetí straně ty také techničtí tvůrci, kteří budou připravovat vlastně ten software, do kterého se to bude dávat a pomůcky a podobné další.